Takže dobrý den lidi, vítejte u dalšího videa, konečně po 2 měsících. Já vím, je to trošku dlouhý čas, ale tak dneska si jdu zahrát Operators demo a je tady se mnou Meteke 222. Dobrý den. Dobrý den. Takže lidi, už se loadujem do toho. Tady to je hra tady to je hra, prostě heist hra. Tady se dělají questy takovýhle. Tak dělej, pojď sem. Já jsem si tady ještě něco musel nastavit, ono je, já si přesto neviděl náboje. Do prdě. Já na to seru. Brokáda je dobrá. Kámo, já tady nemám brokovnici. Já tady mám prostě tuhletu a potom normální pistolku. Kam je doháje zmizela brokovnice, tak tohle je lepší. Kámo, ty to máš nějaký buglí. Tak nějak. Kurva. No tak teď já málem zdechnu o granát. Ona tady za chvilku bude policie. Ne, kámo, nebude. Týpeček. Kámo. Aha, to jsi ty? Jdeme. Kámo, tak tohle je trash zbraň. Vydriluj dveře. Drilluju. Kámo, tak já nevím, jestli se nezabil, ale tam Chraň mě! Konečně. Já ani nemám C4, kámo. Já ani nevím, že tady je nějaká C4. Ani lékárničku nemám. Já ani nevím, že tady je nějaká C4 lékárnička. Jak vy je, no? Jdeme, tady je ten hlavní, Čekej, tady je granát, dobré. Jo, tady je to hlavní. Kámo, já to... Nebudu se s tím Já jakoby chcípám. Já mám hrozně málo hápek a mám zešedlou obrazovku. Do mě týpek střílí přes krabice. Dobrý, teďka tady budou policajti. Nebudou policajti. Fakt? Ale tady minule byli. Nebudou. Nebyly právě. Jenom se tady nespavnou další borce. Prostě přijdou, já nevím, z Lidlu přijdou. Yes, přijdem z Lidlu. Jo. Je tam někdo vykoupil v té akci a pak utekli. Mě došli náboje zase. Já jdu tajnou. No jasně, kámo, tady jsou policajti. Jo, ale mě je potřeba zabít. No však jo, to jsou policajti. Kámo, to je doslova armáda. Tak já už nemám týhle zbraň. Já už mám jenom tuhle. Já už mám jenom jako tu zbraň. Pojď. Nice, máme kompletní tak dáme lobíčku. Takže lidi, máme první misi kompletnutou. Tak nějak, fyzik. Takže lidi, jdem na druhou mapu. Tohle bude o hackování. Tady si zahackujem do počítače. Mně se nějak bugly ty zbraně. Tohle tady nemá. Kamo, nedělej to! Teďka. Koliko je tady alarm, nedělej to. Nezájem. Ale zájem.
Kámo, já to nemůžu prostě já to nemůžu hejbat s tím. Ono mě to prostě nepustí s tím hejbat. Ale je to strašně postižení, mě to postihlo. Můj account tuhle hru, teda to, drluj, já ho šumnu. Čupapi. Jo. Jinak lidi, musíme tady vyhekovat. Nesmíme zabít víc jak 2 lidi. Jak zabijeme víc jak 2 lidi, tak prostě bum kabum mi se končí. Však jo. Ale když je knockoutujeme, tak to ještě jde. Jdem si hackovat. Yes sir. Hackuj. Už se mi hackuje síť. Mám i tablet, Encam, tak dám tablet a můžu na dálku hackovat. To já nemůžu prostě. Ty to máš bugy. Jo, mě nefungují prostě půlka věcí teď v téhle hře. Můžu? Ne, ještě teďka hackuju ty další 3 věci. Jo. Ty se pak vyhackujou a pak se to ukradnou vyčurkujem servery. Ano. Jo. Čekej. Dobrý, teďka. Čorkujem servery. A divíte lidi, ten server mám i v ruce. Tondo, scrollni kolečkem dolů nebo nahoru, ono ti to potom se směruje do druhé osoby. No já to vím. Teda do 3, no. Ta hell? Tak. A můžeme tady lidem ukázat několik taktik. Pojď. Několik taktik to jde udělat. Že nepůjdem vůbec sem, ale půjdem první nahoru pro ty jiný a takhle. Tohle je teda osobně moje. Tohle je teda osobně jakoby moje taktika, kterou jsem si já prostě random našel. Jsem prostě byl nemocný, jak cípaný, já. Kamera nečumí. Kamera nečumí, teďka. Zavřít za sebou dveře. Tak. Tohle hra je třeba hrozně dobrá. Už se mi hackuje počítač. To tady můžeme nechat, že jo, vlastně. Tak do půlky, aby to bylo. On se to hackuje nebo jako nakonec. Ne, to se vyhackuje samo, kamo, pojď. Jdem, idem. Tady je borec, který nám zabije. Který nám přistřihne Tady je. Se díváme přes on nám přistřihne šourek, když to. On nám totiž přistřihne šourek. Počkat, a on má ganu? Má a hlavně nás Benga zavolá. Počkat, ale když jsme ještě nikoho nezabili, ne? Tak to už tak to můžeme zabíjet. No, tak jakoby můžeme ho zabít, tak já ho jdem ho zabít. Jo, ale čekej, to tělo musíme někam dát. Kámo, já už málem vzal pojď tudy. Tady je to taky. Kámo, já už málem vzal tu druhou zbraň. Čekej, já vypojím pojistky. Já jim vypojil pojistky. A já střelil do vzduchu, kámo. A čekej, tady bude někde toto, ne? A tady musíme toho týpka zabít, ne? Nebo co? Hop. Kde seš? Tady. Ne, toho nemusíme zabít. Tak čekej, on dělá tu vysílačku. Ne, mně se povedlo. Kouká? Já zkouká. To prd! No, tak musíme restartovat. Takže lidi tady uděláme velký střih zase tam, kde jsme skončili, protože vím, že se na tady to nechcete dívat. Takže lidi, jsme zase tady po dalších 140 letech a doufám, že tady se nestane to, co minule.
Jsem tady. Dobrý, ty taky. No taky. Počkáme si, než vyjde, Schovej se do keře. A nebude to zachycení na tu kameru, nebo co to je? Jo, už týpek jde. Dělej. Jdem. Tudy ne. Tak kudy? Spodem je to víc safe. OK. Tudy, že jo? Tak. Ty bláho. Tak teďka se to jenom vyhekuje a už to bude mít. Už to bude. No tak. Dělej. No tak. Dělej. To trvá 5 let, než se vyhekuje. Může to jít ještě pomalejš? Dobrý, je to, máme to. A tentokrát nedělej tu chybu, co jsi minule udělal. A to jsem... Nerozvíjej tu kameru. OK. Tak, pojď! Máme to! Jo! Dělej! Dělej! Kámo! Dělej! No, děkuju. Takže lidi, to bylo pro další kolo. A jdem na třetí. Takže lidi, jdem teďka na třetí. A tohle bude ta nejtěžší. Já tam nedám, že to bude těžké. Ale je to ta nejtěžší mapa. Nakonec tady s tím Mateákem jsme se už ji naučili, takže to je dobré. Já zaberu tělo, já zaberu tělo. A ukryju ho. Můžeš. Ukryjeme ho pod schody, tam ho nikdo nikdy nejde. Jako není možná to... uklízečka najde. Jako není to úplně pod schody, ale... Tak vedle schodu. No. Co děláš? Já vím, co dělám. Borec až teď jde. Kam, tak to nepomalej. Mega. Pomalej as hell. Teďka? Šutí tu kameru, co tam je? Kamera broken. Borec jde. Ne. Dobrý. Drilluj to, já ho zatím někde ukryju, tady to tělo. Pojď. Ukryj ho pod schody. Tam ale borec už jde. Tak ho zabij. Vem ho. Beru. Tady to bude hromada těl. Jo. Bude taky to vyzabijeme celou tu armádu tam a naházíme ji tam. Já si trošku myslím, že dostaneme warn od YouTube, že to je že jsme postnuli násilný content. Jako není to tak, jako není to násilný, je to heist hra. Tak když většina lidí, tak když točí třeba Bouchal nebo někdo GTAčko, kdo by se sakra díval na Bouchala? Jako chápu, každý má jiný prostě jako, každý má rád někoho jinýho. Každý má rád někoho jinýho, ale jako mě prostě Bouchal přijde takový pitomec. Je normálně. OK.
jakýho typka nesmíme teda zabíjet? Tohodle toho. Jo toho, takže... Jo, okej. Ne, kámo, toho musíme zabíjet. On by jinak zavolal policii. Ale on neměl zbraň, díky. Kámo, ale on měl vysílačku. Chápeš to? Já tady jenom vyhekuju. Tak. Pojď. Ono už se to hackuje, takže to. Čekaj, a neměj zbraň, ať se tam chováš jak to. Víš co? Tak tohle není úplně, že se chováš tak normálně. Že prostě tady lezeš. Že tady lezeš takhle. Já to vydriluju. Tak dělej, ale. Ta kamera tě hlavně nesmí vidět. A z toho boku musíme toho týpka. Ne. Už o nás ví. Jsme cooked. Tak pojď jdem. A jo, zabili jsme toho hlavního týpečka. Musíme teďka jít. Tak, kudy? Jdeme. Snad už tady bude arma. No dobrý. Teď nikdo není. Lol, jsme to stihli. Co tady? Máme to. Takže lidi, to by bylo pro operátor z Demoneska a pokud prostě to je jedno. Děkuju, že jste zhlídnuli.